Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze City Skylines, tady v nové čtvrti, kde máme naše sídliště, taková jedna čtvrť jedno sídliště, tady nám vzniká druhé sídliště z nějakého záhadného mě nepochopitelného důvodu se mi tady začínají stavět tyhle ty, tohle možná ne, ale tohle určitě, tyhle ty jakoby stylem evropský činžáky. A já vůbec nechápu proč. Protože já tady sice mám to téma, že jo, tematický budovy a takhle, jako evropský, což je ono, bych řekl teda asi. Ale není to aktivní. A není to aktivní ani v té čtvrti, protože tam žádnou nemám. Já tady nemám čtvrť ani udělanou. Vidíte to, já ji mám udělanou v tom. A já ji mám udělanou v tom svým přetočeném saveu, ale ne v tomhle. V tom přetočeném, kde věci testuju a kde zkouším, jak co postavit, kde co rozšířit a takhle. Ale tady jsem to neudělal ještě, no tak to tady takhle hezky rozšíříme. Takhle, Hemlock Park, proč ne? Jestli máte nápad na jiný jméno, na jiný název, tak jsem s ním do komentářů a něco s tím uděláme. No a že jo, samozřejmě, když si to označíme, no tak žádný téma tady aktivní není a já nevím, proč se mi teda jaksi jakože staví evropský budovy. No uvidíme, hele, v tom mým testovacím saveu se tam staví většina těch z těch evropských činžáků, tak uvidíme, jak to bude tady, ale tady asi to bude úplně stejný. No a hnedka na úvod jsme měli, že jo, dva, já myslím, že to byly dva požadavky rozdílný, protože jeden přišel od slečiny, jeden od kluka jedno, takže to bylo na pojmenování zeleného baráku, co to bylo, Green Ghost, že jo, jestli si to dobře pamatuju, jestli ne, tak hold, budeme muset počkat až do příští epizody, teďka už nahrávání neruším. A to bylo pojmenování tady nějakého zeleného baráku, no tady žádné jakoby na bydlení není. Úplně barák. Takže to nevím. Tady bychom mohli, hele, tohle to bychom mohli dát. Tady máme yakisoba, nebo yakisuba, což bude asi nějaká japonská restaurace, protože jsou to tasty noodles, chutné nudle. Pak je tady burned beans coffee, takže tady kavárna. Tak bychom mohli pojmenovat tohle jako Green Ghost. Green Ghost. A číslo jedna. Co? A tady máme úplně ten samý baráček. No tady je trávník nahoře. Tady je nahoře trávník. A pak tady máme další takovýhle zelený, to je council, co tady je? The Law Accounting, takže nějaký účetnictví. A pak je tady Fault Teal, což je těžko říct, co to je. Jaký zelený baráček bychom tady vybrali? Tady je taky nějaký takový do zelena, ale to jsou spíš jako okna do zelena. Hele, tohle je takový do zelena. A to je takový jako docela i tady hezká pozice. Tady ty popelnice vzadu s bednama nějakýma. Tady to vypadá na, když mi to zaostří třeba někdy ta hra prostě neostří, to je, ta kamera, já nevím, občas je taková, circuitlo, to bude asi nějaký kadeřnictví nebo něco takového, ale, takže to dáme Green Ghost, ne, takhle, Amber 2, a máme to. Jo, ono to, jak to upgradeuje, tak se to zase změní ta budova. A bude to vypadat jako úplně co jiného. No nevadí, ale tak to bychom měli za sebou.
To bychom měli za sebou a půjdeme dál. Půjdeme dál, protože musíme stavět, musíme rozšiřovat další věci, které jsem si tady všiml, když jsem kontroloval, jak mi tady fungují služby, taky, že tady není nemocnice, přitom jsem ji tam stavil, že jo? No, nestavil, já jsem tady postavil krematorium z nějakého důvodu, takže tohle to budeme muset zbourat. Já mám pocit, že i tuhle tu cestu budeme muset zbourat, protože ta nemocnice je trošku větší, no jasně, takže to uděláme takhle. Zbourala se nám tím i cesta. Hele, počkej, no, uděláme to jinak, uděláme to takhle, posuneme, nepočkej, no, jak to? Co to je? Proč se to neposouvá? Jo, aha, ono už je to, jo, takhle, aha, já jsem to furt, posouvala se její místa. Já myslím, že to ještě musím chytnout a posunout, ty bláho. No, tak ještě, že mám nahraných už nějakých 30 hodin toho, takže vím, jak se to hraje. Ach jo, no tak dostavíme tady nějakou tu cestu, aby ty lidi mohli, že jo, chodit taky napřímo. Aby nemuseli to obcházet celý. Jenže teďka je samozřejmě problém v tom, že tam potřebujeme přechod, protože oni, jako, to je hezký, že to tady je, ale oni to nepřejdou a tady nikde přechod není, takže tady budeme muset udělat takhle, asi dva přechody tady uděláme, co? Jo, myslím, že to je takový akorát. To je jedna věc, tady přechod je automaticky, tak to jako bohatě stačí, no a teďka bychom tady mohli začít stavět nějaký prostě zase baráky, protože potřebujeme zase trošku to rozšířit, že jo? Můžeme věčně skejsnout na nějakým... Nemůžeme skejsnout na tom rozvoji. To by bylo blbý. To uděláme. Uděláme to takhle. Je tady víc věcí, které potřebujeme rozšířit. Je tady spousta těch... Spousta těch čtvrtí ještě nemáme jako úplně dokončený, že jo, nedodělával jsem je. Jsou chyby v nich některé věci, některé baráky, některé stavby, něco, co bych tam opravdu chtěl dodělat, tak tam chybí, ale to je takhle vlastně, že jo. Takže to budeme postupně všechno dodělávat, tady bychom mohli takhle udělat ještě parčík nějaký, takový ten... takovou tu kavárničku bych tam chtěl udělat. A to tam udělám a uvidíte, že ona, ten aset je rozbitý, že ono to nefunguje. Hele, tady je hřiště. KFCčko, no, to jsem si všechno stáhl. KFCčko, kino, hele, máme kino. Můžeme někam dát kino. Nevím, kam dáme kino. Uvidíme, někam to musíme dát všechny tyhle věci. Kostel, jo, tady hřiště basketbalový někam dáme. Ať si taky zahrajou, že jo? Tady jsme mohli dát hřiště, nebo tady bychom mohli, nebo kam bychom mohli dát, tady by to bylo fajn, ale tam se to nevejde už, tady bychom to museli zbourat. Proč se to nedá proč se to nedá jako vodorovně, proč je to furt svislé? Dáme to sem, tady bude takový klid, hele, tady je takový klid. No, jak je to takový klid, že je to tak useknutý normálně, to bych blil z toho velebnosti. To bych opravdu asi... Postavíme tady, tam jsme sice postavili nějaký barák, ale můžou tam hrát basket místo toho. No, tady u dálnice, to se bude hezky hrát. To se bude hezky hrát u dálnice basket. A ten parčík, že jo? No, samozřejmě parčík. Jo, jenže já teďka nevím, jestli ten parčík je v jedných těch takových těch schovaných šmejdech. A nebo jestli to je normálně odkrytej, to je odkrytej, myslím, že ale záchod veřejný, to bychom tam taky mohli dát, co? Ten funguje, vidíte, tady smajlíky přibývají. Ale ta kavárna, to je tohle, to ne? To není ono. Tohle to je obyčejný park nějak 2x2. Jasně, no ale to tam dáme, kavárnu můžeme dát třeba semhle, ještě, kde ona je ta kavárna, a ona podle mě není v těch zakrytých, ona je v těch odkrytých. Tady je, to je ono, hele, jo, podívejte se, bum,
a nic se neděje. Možná to je kvůli tomu rádiu, ten rádius toho je dost malej, takže to jako možná i kvůli tomu, že to prostě nedosáhne. Ale nevím, no. Jo, vidíte, to tady se mi staví všechny tyhle ty evropský baráky. Co to je? Kde se to tady bere? Tady bychom mohli postavit ještě cestu jednu. To tak vidím, že jsem tady postavil. Takhle a takhle. Tak. Jo, no, vidíte to. Se tam hodí. To tam pak doděláme všechny tyhle ty serpetičky, ty stromečky a lavičky a světýlka. To tam všechno bude, doděláme to. Teď bychom tady mohli udělat ještě nějaký takový, tyhle ty malinký obchůdky, hele, tady bychom mohli udělat takový nějaký obchůdek 2x2 a tady bychom mohli udělat taky takovej a taky takovej. A jestli to takhle hezky postaví a budeme tady stavit dál to sídliště. Tak, 2x2, tohle se postavíme celý. Tohle postavíme celý. A tohle taky celý. No, možná si tady, a to by mohli jít zkruháčet, že si tady necháme na místo na rozšíření, že jo. To bychom mohli použít pak ten kruháč, kdybychom se chtěli někam dál rozšiřovat. To by bylo asi ideální. To by asi bylo. Tady můžeme postavit nějaký takový baráček, tady můžeme postavit ještě nějaký kancel. Ať teda tady mají něco, že jo, tady co se postavilo. Tady se postavilo Itsy Bitsy Critter, takže asi nějaký, nevím co vůbec, účetnictví a Fold Tao zase. Jo, oni to lidi aspoň mají kde pracovat a jo, vidíte to zase, evropský barák. Prostě, tady další. Proč se mi to staví? Jako možná jsem si natáhl nějaký asety taky jako tohle evropského zezření, ale jinde se mi to nepostavilo. Tady, že jo, třeba. Já nevím, čím to je. Možná nějaký upgrade, něco se pečnulo, něco začalo fungovat jinak třeba. Jo. Kdo ví, ať napoví. Třeba v komentářích. Zase přeskakuju, mě vždycky někde něco napadne, něco se tam objeví, co bych tam chtěl udělat. Tady jsem si říkal, že bychom to taky mohli prodloužit nějak takhle, aby tady byla ta... aby tady byla ta jakoby pláž, nebo co to tady je, tak aby to tady fungovalo i jinde. Tohle to musí mít fakt dobrou ruční brzdu, tyhle auta. tuhle čtvrtě taky potřebujeme nějak dodělat. Ale potřebujeme komerční věci, tak budeme stavit komerční věci. Tady to pak můžeme spojit takhle cestou sem, takže to tady necháme takhle odkrytý. Tak. Ale zkusíme udělat tohle a uvidíme, co se nám tam všechno postaví. Já to mám radši takhle, jakože postupně vždycky ty dílky takhle dělat. Člověk může tak nějak aspoň lehce jakoby ovlivňovat, co se mu tam postaví. Ale... proč ne, hele, zkusíme to takhle. Tady jsme nepostavili nic, tak tady, no tady je to blbý, protože tady to bude zasahovat do toho kruháče, tady nic stavit ani nechci. Takže to tady necháme takhle bez toho. Tady vůbec taky nic není, tak bychom tam mohli začít něco, co, něco takovýhleho třeba. Tam můžeme pak udělat nějaký dekorace, aby se neřeklo. Aby to nějak vypadalo. Hlavně, co se dá, tak se dá vypnout ten denní noční cyklus. Jo. To jsem taky koukal. Což je fajn. Ech, kde to je? Ne, na gameplay, to bude asi gameplay, co? Tady. Tak. Proč bychom to chtěli vypnout? No, protože ono v té noci se blbě staví. Jako je úplně blbě, ono to vypadá, že ho krásně všechno, ale jako není to, nemyslím si, že to je úplně ideální pro stavbu. Je to takový nepřehledný. Hele, vidíte to, kolik těch lidí tam proudí, no to je prostě
takhle to má vypadat. Člověk jim aspoň zkrátí cestu a oni pak nemusí chodit takový dálky. Další věcí je, že tady prostě nemám autobus, ale tady totiž jsou miliardy lidí, kteří čekají na autobus. A já jsem udělal jednu takovou věc, která nevím, jestli úplně nějak extra jakože pomohla, ale myslím si, že možná trochu jo. Jednak upgrade téhle silnice, který teda způsobil to, že tady zmizela ta zastávka, jako zmizela vizuálně ta budka. Ale lidi tady furt stojí, nebo ona nezmizela, hele, on je to tady, tam je ta cedulka taková, vidíte to, tady takhle, jo, tak to tam zůstalo. Ale taková ta budka ta zmizela, takže to je jedna věc. A druhá věc je, že my tady uděláme ještě další stanici. Tady jsem to trošku jako pokazil s tím, že jsem to dal do té zatáčky možná. Ale co se dá hol dělat, to už jako asi to už asi jako měnit nebudeme, si myslím. Co ale změníme je, že tady postavíme takhle další silnici. A postavíme tady další zastávku. Protože my potřebujeme posílit bus tady v těch zónách. Jo. Tam jsou mraky lidí. To je bez pochyb. A potřebujeme teda někde chytnout. Tady už jsem to měl. To se tak blbě chytá ta nová zastávka. Tak, výborně, fuj, ty blá. To se fakt hrozně špatně chytá. Kam bychom dali novou zastávku? Můžeme jí dát sem? Nebo sem? Tady jedna už je. Je otázka, kam pak budeme chtít jako jít, že? Jestli budeme chtít jet... To budeme chtít asi co nej... Jakoby prodloužit to víc. Vezmeme to tudy. Dáme to tady před... Z té nemocnice, že jo? U nemocnice je potřeba taky nějaká zastávka. Jdeme to sem. Sem. Já myslím, že tady bude stačit jedna zastávka asi, ne? Nebo jedna linka. Když to vypadá, že tady to pekelně teda naplněný. Napráskaný lidma. To nevím, možná prodloužím. Že, protože jinak bych šel asi semhle. Nebo semhle asi, takhle nějak. Takhle bych šel asi sem. A třeba sem. Nebo sem. Máme to sem. Sem. A complete line, výborně. Což ještě bude potřebovat, budeme potřebovat změnit nějakou barvu. Ona asi úplně už je jedna, jestli ty barvy budou jiný pro všechny autobusy. Tam je důležité, aby to bylo jiný pro tu danou linku v tom daném, v té dané čtvrti, v tom daném obvodu, distriktu. Tak, dobře, a přidáme 7 zastávek do začátku, tak 10 autobusů. Proč ne, hele? Už se nám to tady plní lidma. To je hrozná tady ta situace tady na tom nádraží. To nádraží je takový nevychytaný. Jakože dost nevychytaný, no. Nevím. Je fajn, že tady jsem po těch obvodech těch čtvrtí postavil ty více proudy silnice. To se opravdu hodí. Ale jinak teda jako netuším úplně. Tak, lehce to tady dostavíme. Ale postavíme to tady.
takhle. Že potřebujeme nějaký zase ty obchody, že jo? Takže ono nám to tam hezky vyroste, bude tam ta obchodní zóna, to obchodní centrum takový. Pěkný, tady to máme. Tady máme bydleníčko. Prostě paráda. Tak, sídliště nám tady sklo... No, víte to, ty evropský baráky, no já nevím, co to dělá. Ale tady už to staví zase normální, jo. A tady to zase postavilo evropský. No, sem tam to postaví něco evropského, sem tam to postaví něco přímo z té hry. Vůbec jako... No, jo, víte to, tohle je úplně nějaký činžák. Nevím, co to zlobí, nevím, co to dělá, nevím, proč tomu tak je, ale... Uvidíme. A tady se nadspalo docela dost lidí. Ty oni si teďka můžou vybrat, že jo, na jakou tu zastávku půjdou. Já jim teda ještě pomůžu trošku. Protože samozřejmě logicky, když jdete odsaď a jdete sem a chcete autobusem na nádraží a máte tady zastávku buď to tady nebo tady, no tak půjdete asi na tuhle zastávku, že protože je blíž. No. Ty panduláci v té hře asi jako nerozlišují, že vzhledem k tomu, že tam je na té zastávce, která je blíž, sice je tam 50 lidí, takže vám to bude trvat o hodně díl. Ale je to prostě blíž pro ně, no. Musíme takhle, no asi. A takhle jako se nemůžu spojit, nebo jako... Můžu takhle leda, no to je vopičárna teda. To je vopičárna, to je hrozný, tady jim postavíme nějaký strom hezký takovejhle, no bohatý, úplně krásně. Mohli bychom tam vyprostřed udělat nějaký lavičky, hele, když už jsem v tom, tak tam uděláme nějakou lavičku. Bych to chtěl docela víc přiblížit asi. Otočíme lehce. Tak. Ach. Musíme otočit tu lavičku. Otočíme ji pořádně, aby hezky měli, tady dáme dvě. Tak jedna a druhá. A tady ještě jednu. Dáme tam dost laviček, protože to mě vždycky na parcích strašně štve. Oni tam dají pár laviček, že jako na reálných parcích. Oni tam dají pár laviček a jako člověk pak přijde, na každý slavičce sedí jeden člověk, no a jako kam by si máte sednout, no. Si můžete sednout maximálně tak na zemi tam. Máte úplnýho smolíka. Tak, dáme tady lampy nějaký, ať je to tady hezky osvětlený ten park, ať tady prostě nejsou žádný uchyláci v noci, že jo, se tady neslejzaj. Nějaký feťáci a něco podobného. Mohli bychom tam dát ještě nějaký odpaďák. Ať mi tam nedělají bordel ty lidi, že jo? A ono to je v podstatě jedno, protože i když máte všude odpaďáky, tak ty lidi to budou prostě házet na zem stejně. Prostě máte odpadkový koš a místo toho, aby šli a udělali ty tři kroky, tak toho je na zem. Oh. Kolik máme lidí tady? Autobusy zvládají úplně asi v klidu. Jo, hele, akorát to je... Jezdí i prázdní, což je fajn, protože oni na cestě, že jo, poberou pár lidí tady, třeba tady jsme to udělali, tady moc lidí není, což je dobře. Podíváme se na tu zastávku celkově, tady kolik máme, tady je pár lidí, to, a ono nás tohle to ani celkově nezajímá, tyhle ty zastávky tady z těch obytných oblastech, jo. Ty jsou nám celkem ukradený, protože... nepotřebujeme. My potřebujeme tohle to obsloužit. Tyhle ty zóny. A tady se tvoří dost lidí, ale odvážej to, což je fajn. Tady to teda zatím furt tak nějak nestíhá, ale myslím si, že to bude úplně v pohodě. A ještě tady něco lehce dostavíme asi. A já mám nějaký další takhle kancel, nějaký pořádný kancel, tak. A já si myslím, že takhle už bych to asi zatím nechal zase na chvilku. A hele, tady vůbec není nic dostavený. No a my
se uvidíme zase někdy příště, hele. Tady máme sádost věcí hotovo, splněno, postaveno. Všechno to zase tak hezky nějak jako roste a zkvétá, buduje se tady. Tady nevím, proč si nemůžu nic postavit. Asi možná moc šikmý nějaký to je všechno. A dál se budeme i rozšiřovat, no musíme to, myslím si, že teďka asi necháme no, jako výstavbu nových zón na pokoji a budeme se soustředit na to, co už máme, budeme to dodělávat. Ty bláho, tady lidi. Budeme to dostavovat, budeme to vylepšovat, potřebujeme dosáhnout na těch 26 tisíc, furt nám tisíc zbývá, což je hrozný, teda, já nevím, roste to strašně pomalu. Možná, kdybych to takhle nechal jako celý rychleji splynout, asi tak by to bylo lepší. Jo, ten nárůst je větší, no. Asi to fakt budeme nechávat takhle jako rychleji splynout tu hru, když budeme stavět. Když já to mám vždycky zabudovaný, nebo zafixovaný z toho, ze SimCity, že člověk to prostě nemůže nechat takhle puštěný, vzhledem k tomu, že by mu to rozbilo, ježiš, tady je lidi, že by mu to rozbilo celý systém toho města, no ale tady to tak nefunguje, takže to necháme puštěný a play vlak, ty bláho. A aspoň nám, no, aspoň nám narostou lidi. Takže tady je taky pěkný šrumec teda. Co tady? Já vám zatím moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Cities Skylines, kde se postupně zase dostáváme trošku někam dál a budujeme, rozšiřujeme, stavíme, tady to rozšíříme, to je další věc, tady se to rozšíří a bude to všechno lepší a hezčí a krásnější. Tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.